Máme za sebou utkání druhého kola Štrabakraje Extraligy a dneska bylo v hale Chemik vidění pořádné drama. Líčín předvedl úžasný výkon a až do poslední minuty držel Zlobci krok. Nakonec domácí vyhráli poměrem 21-19. Honzo, nemůžu ten náš rozhovor začít jinak než samozřejmě velkou gratulaci k tomu tvému výkonu. Shodli jsme se na tiskovce, že brankáři byli opravdu dneska strůjci té herní kvality na obou stranách. Můžeš ještě jednou zopakovat, jak jsi viděl ten dnešní zápas? Já musím taky prvníme slovy dát Kubu před Filipem Veverkou. Ten taky předvedl nesmírně výkon v bráně, držel Líčín. Vlastně hlavně v prvním poločase chytil tak 5-6 útové, kdyby jsme to proměnili, tak začneme na 5-6 branek a myslím si, že hotovo v poločase. Jak jsem říkal na tiskovce, myslím si, že to není jenom o mě. Tým makal 60 minut, bylo to nahoru dolů, obrana mi hodně pomáhala. Já jsem byl s obranou dneska spokojený. V čem vidíš ten hlavní problém dnešního utkání? Minulý týden jsme hostili před napěchovaným zimákem Duklu Praha. Podali jsme opravdu výborný bojovní výkon, 32 gólů. Dneska jsme se hrozně nadřeli na těch 21. Já si myslím, že to je tím, jak jsem říkal, že Filip Veverka podal neskutečný výkon. A vlastně křídla v podstatě úplně vymazal. To bylo... Vlastně křídla tam skákaly už podle mě úplně s minimálním sebevědomím, ale to je pak těžké. Ty jsi do toho prvního utkání s Duklou nastupoval v pozici dvojky, dále se to tak říct. Nakonec se ten zápas dovedl do vítězního konce, dneska už jsi šel v roli jedničky. Je to teda tak, že se ta situace trošku překlopila a teď ty seš ta jednička lovořická celku? Je to tak, že vlastně komu se daří víc, tak ten bude chytat. Není to tak, že jasná jednička já nebo Dan. A vlastně, myslím si, že jsme dobrá dvojce i jako mimo hřiště v šatně. Vlastně není to o tom, že by tam byla nějaká rivalita o tom, kdo je jednička, kdo je dvojka. Přejeme si to navzájem a vlastně, o tom to je. Takže samozřejmě my přejeme oběma brankářům Lovců, by se jim dařilo. Honzo, ještě jednou velké poděkování a gratulace k tomu. Děkuju moc. Děkuju. Vítám u nás Pepu Jonáše. Pepa Jonáš takovým nenápadným způsobem, řekla bych, hodně rozhodl to dnešní utkání v závěru, protože myslím, že tam byly nějaký 3 sedmičky na tebe, Pepo. A hlavně ty dvě branky z rostru, spojky, ty se dneska zase dokázal, že jsi opravdu muž bez nervů. Jak jsi viděl to utkání? Tak bylo to určitě vyrovnaný utkání. První poločas hodně chytali golmani, teda. Poločas golmanů padalo málo gólů, nezvykle. A my jsme měli i štěstí, bych řekl, ke konci, těch posledních 10 minut a přetahovalo se to o gól na každou stranu a nakonec jsme byli šťastnější na konci. Byli jsme šťastnější i díky těm tvým dvěma zásahům. Opravdu tam to byly velké nervy na konci, ty jsi se ale nicméně pořád smál. Jak jsi se cítil, nebo nebyl asi pro tebe žádný problém prostě vystřelit na branku i za toho nerozhodného stavu? Jo. Já to mám takhle pořád, že jedno, jestli vedeme o 10 nebo o gól, tak nemám nervy většinou. No. Jaký byl ten návrat do Lovců, do toho loveckého dresu po dvou, po 3 letech? Po kolika to je letech? Po 3 letech, teda z Plzně, co jsem se vrátil teď. No a bohužel jsem kvůli zranění palci přišel o ten zimák minulý týden. Dneska jsem teda taky nevěděl, jestli už to bude na hru. A nakonec jsem druhý poločas nastoupil a byl to super hra zase v hale Chemik. Tak jsme rádi, že se tady Pepovi nejen líbí, ale že se mu hlavně dneska daří a Pepa, jak jsem říkala, velkou měrou rozhodl o tom vítězství Lovců 21-19. Příští týden jedeme do Hranic, tam už budeš v pořádku úplně? Jo, asi, doufám, že jo, je to každý den lepší ten palec, takže už by to mělo být úplně v pořádku. Takže se máme těšit na další branky v podání Pepy Jonáše. Pepo, díky moc a gratulujeme k té dnešní výhře. Děkuju, ahoj. V dalším kole jedou Lovci do Hranic, kde se v sobotu 22. září od 10 hodin střetnou s domácím Cementem a další domácí kolo odehrají Lovci 29. září proti Litovli nováčkovi extraligového pelotonu od 17 hodin. Děkujeme moc za dnešní podporu a budeme se na vás těšit za 14 dní.